Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Two Kings. Teď jsem se koukal na něco zajímavého. A to na diplomaci. Ta by sama o sobě tak zajímavá nebyla, ale co je zajímavé je, že to řád učenců, tady Teklis, je na úrovni síly 27. A my jsme na úrovni síly 6. OK, to byl jen takový můj démonický smích. Ne, teď stejně tam nemůžeme, my budeme bojovat proti strážcům jihu snad brzy. Je fakt mě tady štve strašně jedna věc, že já nemohu je nějakým způsobem jakoby urazit a tím snížit své vztahy. Nebo aspoň ne jako třeba nějak přímo, to by se dalo zneužívat, ale jako nepřímo podobně jako třeba v civilizaci, že dělám kroky v rámci své říše, které ostatní vidí jako v rámci zase jejich říše jako negativní a úplně se jim nelíbí. On má jednu velkou armádu, no, to je fakt. My máme dvě velké armády, že pokud bychom tu armádu tady, tu Teklisovou zničili, tak by bylo po Teklisovi a my měli krásně tady úplně volno. Což je, si myslím, asi jedna z věcí, kterou budeme muset podniknout. Ale problém je v tom, že my jakmile podnikneme tohle proti ním, tak tihle podniknou zase proti nám. A to nebude dobrý. To znamená, my se budeme muset tak nějak jako postupně asi s nima rozkmotřovat, až tady tohle zabereme, tuhle provincii celou. A pak v rychlosti sejmeme tyhle, mám problém, že oni mají ještě tady sídlo. Takže tady bude muset zůstat jedna armáda, která to bude bránit proti vylodění a tak dále. A dvě armády, což doufám, že budu mít už třetí armádu v ten daný okamžik, budou na ofenzívu proti Teklisovi. Problém je, že on už bude silnější, vzhledem k tomu, že zničí tady krvavou síň a asi zabere i tady tohle sto. Uvidíme, to je ale hudba daleké budoucnosti, která, ačkoliv se dobře poslouchá, není úplně asi reálná. Jo, vidíte, to takhle vlastně můžeme. Takhle my můžeme ovlivňovat ty vztahy. Minus 17 je, to je příšerný minus 17, ale my můžeme ty vztahy ovlivňovat tak, že tam prostě vstoupíme na to jejich území a ono se jim to nebude líbit, že jo? A my je vyprovokujeme k tomu, aby jsme zhoršili vztahy. Podíváme se, Skaveni tam jsou naprosto jasný. Otázka je, posádka sídla. A už je horší. Rychlost. Jo, to je ten praporec, jak jsem přemýšlel. No my to dáme těmhle, pro boha. Pohřební slídilové pouze 50. 58. Teďka přemýšlím, jestli má cenu stavět obléhání, nebo jestli on na mě zaútočí rovnou, jo? Takhle, jsou dvě možnosti. Máme dvě možnosti, jak to udělat. Stáhnout se, teďka zrušit obléhání. Teda tady, zrušit obléhání a doufat, že, protože ten pohyb toho hrdiny pak náhodnej. Kalido, mlč, sakra, tohle taky by mohli vypínat ty hrdiny. To kecání. Ten pohyb je náhodný, takže ona by se teoreticky mohla vydat úplně směrem, kterým já nechci. A já bych chtěl, aby se vydala zpátky, co nejblíže tomu našemu druhému hrdinovi, nebo šlechticovi. Ale hlavně z dosahu toho města, aby když on vyleze, aby neměl jako posily tohle, což bohužel nemůžu zaručit, že jo, to není jistý. A druhou možností, a to by pak jako, no v podstatě by to dopadlo stejně jako teďka, protože teďka je možnost číslo dvě, a to zůstat, stavět obléhací zařízení a oblehat je. S tím, že
jsou zase dvě možnosti v tomhle případě. Buď to na nás nezautočí a tím pádem příští kolo král bude moci... Kalido, dám ti roubík. Dám ti roubík. A tím pádem... No ještě Pestilix do toho začne kecat. Král příští kolo bude moci dorazit jako posila, že jo, Kalidě. A tím pádem je rozdrtíme. A nebo se může stát to, že oni na nás, jak ve Warhammer 2 bývá zvykem, zaútočí, zvlášť protože mají poměrně příznivý ten. Ale to mu nepomůže, protože bude bez hradeb. To znamená, ten příznivý výsledek se úplně nemusí projevit, nebude tak výrazný. Jak by to dopadlo, ten útok jeho, nebo ta naše obrana spíš, kdyby na nás zaútočil? Mrchožrouti by se postarali o katapult. To by bylo dobrý. Kopínici by se postarali snad o zlobry. Mají bonus proti velkým, dobře. Největší ale problém budou myhotaví běžci a noční běžci. 5 regimentů, to je masakr. To bude docela problém. Oni jsou rychlí. 54 rychlost, to je rychlejší než tohle v základu. A panový krysy a tohle to bude v klidu. Asi, teda oni jsou poměrně silní, jsme zjistili, že jo. Risknout či nerisknout? Hele, risknem to, když tak to nahraju. A nebo když tak to budem bojovat, tak co? Uložíme to. Je tohle z toho obléhací věž? Je tohle obléhací věž a tohle beranidlo, dobře. Tak, a budeme pokračovat v obléhání. No počkej, my bychom teoreticky mohli udělat, víte, co bychom mohli udělat? A on tam nedostane. No, on se tam dostane v případě, že by na nás útočili, že jo? On bude v rámci jejího toho. Ale bude... Bude sice unavený, ale bude v rámci... Kdyby on na nás zaútočil... Bude? Možná nebude. Jí se neukazuje ten... kruh. Ona má pohyb ale dostatečný stále. To znamená, my bychom mohli zdrhnout. Ne, necháme to takhle bejt. Hulala, je to risk. Může to být zisk a může to být nemilé, ale máme to uložené. Co on tady má? Dobře, no to je asi všechno, co jsem chtěl, nebo co jsem spíš mohl. Ne, že bych toho nechtěl víc, ale úplně toho víc nemůžu. Což je škoda. Jo, a přesně nastalo to, co jsem si myslel, že nastane. Bohužel nemáme... Jo, tak ten odhad té rovnováhy nepočítá s... Nepočítá s hradbama, protože je to furt stejný, ta rovnováha. A nemáme tu posilu, protože on je moc daleko. Přitom jakoby on je v rámci, ale on by musel být v rámci toho kruhu asi toho města, si myslím. Dobře. No. Teďka můžeme dát ustoupit. Jenže zase, můžeme ustoupit úplně někam jinam, než si myslíme, že to bude dobrý. Tenhle boj ale... Tenhle boj ale bude zajímavý. Tak si ho zabojujem. Ale nebude úplně nejjednodušší. 23 je slušný, nebudeme riskovat, zahájíme rozmisťování. Posily přijdou odsaď, to znamená, my se posuneme takhle na okraj, aby jsme byli co nejdál. S tím, že mrchožrouty necháme, oni se nemůžou schovat, to je na tom to nejhorší, ale... ale můžou teoreticky, ne? Oni nebudou vidět, tak... A budou, oni jsou takhle docela vysoko. I když se nemůžou schovat, tak můžou být jakoby za kopcem, ale ten kopec není dostatečně vysoký. Co se je schovat tady na tenhle kopec? To bude lepší, ne? Máme vlastně, tam je taková jakási nějaká výhoda, když bojujeme na kopci. Takže to bychom mohli udělat. Zase to dáme takhle jakože nějak cikcak. Tak. Střed budou tvořit 3 regimenty.
Dáme uzavřenější? Uzavřenější formaci nebo otevřenější? Asi by bylo lepší dát otevřenější, co? Hlavně musíme dávat, víte na co, bacha? Na hlubinný hrozby. Přemýšlím, jestli je nezadat někam jako po stranách tady třeba, nebo něco někam, jenže problém je, že jakmile mi je objeví, tak na ně hodí hlubinou hrozbu a oni se neubrání, že a ta jednotka je v podstatě, celý ten regiment je vyřazený z boje, to znamená, já bych pak musel celý ten regiment zachraňovat jiným regimentem a to je zase moc. My máme početní nevýhodu teda jednak mimochodem. Takže to je jedna věc. Druhá věc je, vy pánové byste mohli jít sem teda. Vy jste skrytí. Jenom pěchota zůstane odhalena. Možná zůstaňte skrytí vy zůstaňte takhle, Tak, mrchožrouti by mohli zůstat takhle. To budou muset celý přeběhnout, nebo přelítnout spíš. Kalida, semhlec, ne, ty semhlec, ty máš mít života, ty budeš mít tendenci chcípat. Ty semhle, ty se schováš a Kalida bude muset bojovat. Pokusit se. Musíme zabít 375, no, myslím, že nebudeme mít lepší příležitost, než právě u Skavenů toho dosáhnout. Jako překvapivý útok, překvapivému útoku by mohli tady vést nehekarští válečníci. A koho tam máme? Ještě kopíníky, že jo, jedny. Jasně, kopíníci zůstanou takhle v záloze, protože očekáváme hlubinný hrozby. Tak, to je všechno. Ano, to je všechno. Horší je ten katapult, no, ten je takový trošku nemilej, přímě. Tak. Ale ten přijde. Oni vyrazí hnedka, jakožto hloupé krysy. A rychle samozřejmě, naše štěstí. Tady vyráží jejich posily. A my budeme muset obkroužit zmrchožrouty, doufají, že nepošlou žádné jednotky, aby nás zastavili. A teoreticky jsme měli zůstat tady na kraji, jakože oni musí bojovat do kopce, že jo? Takhle už jsou na rovince. Ajajaj. To budeme muset posunout lehce. Posuň to, tak posuňte se. Šaj, to jsem přesně čekal. Ale naštěstí to poslal špatně. Jo, mimochodem, co je tohle to světelkující? Co je to světelkující? To je tohle. Co to je? Asafino požehnání. Držte řadu. Jako on, jakmile se dostane na blízkost nějaký nepřítel, tak oni dostanou takovýhle buffy. Má vůle, staníš se. Ty krásu, to je dobrý. A teď hnedka už morálka šla do háje. Pobíte je. Problém je, že oni odhalí naše skryté jednotky. To je nemilé. Tady jsou katapulty. Tak. Miasma má jaký dosah? Myslím, že hodně blbej. Co máme to druhý? To je útok obrana zblízka. Aha. Oslabení nepřítele 200 metrů. Tohle je 100 metrů. To je hrozný. To dosahuje teprve tady až někam. Střelci připravit. Střelci by se mohli lehou lince posunout. Tak.
Oni mají větší dostřel než my. Stejný, ale dostřeli na ty první řady už. To je nemilé. Pál, pál. Pál. Pál, soustřeďte se na jednu jednotku. Odhalili mé skryté jednotky. Zautočte z boku, zautočte z boku. Nehekarští. Sakra, já si nemůžu užívat ani boj, protože furt hází. Mimochodem, takhle rychle házet hlubinný hrozby, jako hráč, nemůžu. Takhle rychle ne. To je ptákovina. Vy přestaňte nahánět tady tyhle chudáky. Přesuňte se semhle, budete tady bránit na tomhle křídle, kdyby se chtěli vrátit. Vy, válečníci, se přesuňte. Vy nic. Vy udělejte miasma, pane bojovník. A jízda se drží stále v záloze, nestřílíme. To prkínka, teď jsme se odhalili. Sakra porte. Fucking hell. Co oni dostávají? Špinavé požehnání. Wow, my dáváme i debuffy pak takovýhle. Jo jet, oni mají útok jeden? What? Oni mají útok jeden? Ne. Naši mají jet. To je to, co dávají. A to je to, jo, to je to, co dá. Souboj v lesíku. Zastavme. Khalida. Jo, počkej, to je zase... Prkínka, to je zase na ní. Sakra. Hele, ty se stáhni. A vy na něj zautočte. A vy tady bojujete jako z jakýho důvodu? Tak, dobře. Tak. Vy se přestaňte tady točit, jak blbouni. Přestaňte si hrát s těma pitomýma krysama a přesuňte se, sformujte se. Tak, naši milí mrchožrouti se prolítli a dorazili tady ke katapultům. Mrchožroutí. Tak. To bude natěsno, protože tam má kopíníky ještě. Tak jo. Musíme doufat v tohle. Zapte je. Khalido. Ne, Khalido. Sem, Khalido. Vy utočte na ně. Khalida dobře tam rozkopla. Tak. Tyhle ty vrhači, oni jsou sice... slabí, ale začínají mě lehce štvát. A blíží se, sakra. Kostlí vězci, ne. Zbroj prorážející, to úplně zatím nepotřebujeme. Tady se držíme v klidu, to zvládnou tihle, nehekarští proti obyčejné pěchotě. Ale začínají mě štvát ti jejich střelci. Pojďte sem. Palte na tohle. A vy útočte sem. Ti se tady furt o něco snažej. Pojď to seslat. Co je tohle? Sám 40 metrů ovlivňuje nepřátelské jednotky v dosahu. Nelze použít, když více než 50% zdraví, což už nemáme. Zpět. Dosáhli jsme prvního stupně, ano. Ty ho musíš zabít, holka. Se nedá svítit. Musíme vzít tyhle kopíníky a pomoct jít proti těm. Seslat. Útok. Jízda. Ne. Ano. Před.
první regiment. Mrchožrouti, na vás jsem úplně zapomněl, kamarádi moji. Útok. Tak. Katapult by nám hodně ublížil. A na to ještě brzo, kamaráde, na to ještě brzo. Ne, sakra. Auč. Útoč na ně. Vy, zautočte na ně. Kde jsou ti lidožrouti? Tady, sakra, nehekarský. Musíte bojovat proti ním. Tak. Vypalte na ně. Kde máme druhý regiment střelců? Oni jsou takhle rozprášení. Vypalte na ně. Tak. My máme větší dosah než tihle. Takže pálíme na ně. S váma se přesouváme. Vy už stejně nebudete brzo skrytí. A vy zautočte na ně. Tak. Můžeme použít ještě miasma další, takže použijeme na tebe. Tady se to hroutí. Pojďte dopředu. Au. Ten Skaven, počítačový protivník, se docela dost zlepšil. Musím říct. Dosáhli jsme druhýho. Dobře. Přesunuli se ty kopijníci? Nepřesunuli. Nezemřeli. Můžete se laskavě přesunout, přestat si tady hrát a přesunout se. Ty se taky přesuň. Jízda, zpět. Už ne. Nehekarští zpět. Útok na ně. Ten ti pomůže. Střelci, ničte tyhle. Rozpadají se nám tady formace mírně. A je tady hlubinná hrozba, což se mi nelíbí. Vy musíte na ně okamžitě. Vy... Vy vpřed, pauza, mrchožrouti to sejmuli skoro, musí to vydržet, ale ještě chvíli. Dobře, vy distanční režim a palte třeba sem, vy zpět, tak sem a útok na blízkost, tak, Khalido. Ty sem. To je v dosahu vlastně celým, takže... Nebo není? Jak je to? Je to v dosahu, dobrý. Jo, je to celý dosah, dobrý. Tak, a máme ušapty. A my je vyvoláme tímhle směrem. Okamžitě. To jsem zvědavej. Ta tam najela, dobře. Wow! A hned to začínají masakrovat. Já bych se kochal, prosím pěkně, ale úplně nemůžu. Protože, ne, vy nablízko zajďte do nich. Protože máme co dělat tady. Vy zkuste zajít do těch nočních běžců, vy taky do těch nočních, nebo myhotavých, nebo co to tam je. Nehekarští. A kopíníci, vy jste porazili lidožrouty, no porazili, oni spíš zdrhají, oni jsou oslabení a zdrhají. Pojďte se vrátit, protože tady jsou nehekarští sami. Tobě jsem řekl, že pomůžu. Pojď, musíš si zabojovat. Tak, vy lučišníci budete střílet na ně. Ty jsi to seslal, výborně, kamaráde, a sešleš ještě tohle. Tak. Tohle pravý křídlo se drží.
vyšleme další jednotku? Nevyšleme. Musíme chránit střelce. Ne, vy bojujte, střelci se přesouvají, jenom střelci se přesouvají, tak. Kam jdete? Zautočte na ně, vy ne, vystujte a palte na ně, na střelce palte, tak. Mrchožrouti, už jste zabili všechny. Ještě zbývá pár. Já tam nechci nechávat, anebo pojďme už, to oni už nezvládnou. Dobře, tak jo, tady je to masakr trošku, ta jízda si tady pohrává, nebo spíš s jízdou si pohrávají. Kdo to tady schytává? Ještě dopředu. Tak. Střelci nablízko do nich. Au. Au. Pojďte sem, Kalída. Kalída. On je živej. A jo, to je ten obránce. Jo, jo, dobře. Co to je? Válečníci se srocují. Pojďte zpět, sakra ty. Teď jsem tam byl před chvilkou a byli ještě docela v klidu a už dostali na kotel zase. Kde je naše jízda? Tady je naše jízda. Ta tady zaměstnala asi 5 regimentů. Oni nechci mi přijít. Komu ale pomůžu? No, vám pomůžu spíš. Od jezdce klidně přijdu. Oni jsou takhle, tady tyhle sty. Vy pánové sem a vás obětuju pravděpodobně. Uvidíme. Vy sem a uvidíme, za kým půjdou. Každopádně vy zautočte na ně. Tak, vy se přestaňte nahánět tady. Ne na blízko. Zůstaňte tady. Tak, a útok. Ty. Tohle na ně. 4 zůstali. Wow. To jsou nehekarští. Pouze 4 nehekarští zůstali. Sakryš. Vy se sformujte tady. Tihle zdrhají. Tady máme celý jeden regiment ještě. Jdeme dopředu. Vybojte s nima. On je odpaluje ty regimenty, ten šmejt. Připravte se na útok, nehekarší! Výborně. Výborně. Miasma. Tady to musí zvládnout proti ním. Kde? Kalída. My jsme ho zabili? Joudu? Nebo zdrhl? Zdrhá. Palte. Vpřed. Před. Kalída, musíme podpořit velení vpřed. Vy zbytky najdete tam. Jenom jeden regiment odlákali jezdci, je škoda. Pojďte sem. Tak, celý tenhle regiment tady. Na tyhle kašlete už, pojďte dopředu sem na tohle křídlo. Ou, šalala, tady to vypadá blbě. Natočte se, útočte na ně. Jo, to je pestilikč. Tady, počkej, kde je ten hrdina jejich, ten druhej? Ten obránce. Sakvaš. Ale pořádná bitva aspoň. A jaká je vyrovnané. Ono to šlo udělat, jakoby, řekněme, méně vyrovnané. Zahrát to na jistotu, ale myslím, že tady úplně nepotřebujeme ten celý regiment. Bude potřeba spíš tady, takže se přesuňte semhle. Střelci palte dál na něj, střelci palte spíš na něj a vy dva střelecký regimenty palte, zkuste na něj, ty zkus dojít sem, jestli to půjde, dobře, jo, tohle mě trošku štve, ale pobyli mi ty jezdce, no. Oba. Musíme zničit tohle z toho. Mrchožrouti, kde jsou? Zde. Zautočte na ně. Sice to není úplně ideální, ale
těle mě štvou. Musíme postřílet. Vy dva slabší regimenty na ně. Vy sem. Vy přestaňte se to, přestaňte se stahovat. Ty takhle. Na ně. Auč. Strašně bolí ty výbuchy. Poslední. Takže to nefunguje v celém tom jejím rozsahu. Já myslím, že to funguje v celém jejím rozsahu. Ono to funguje fakt jenom... Tady není, je tady napsaný okruh vůbec toho. To je to, co dělá ona. A ona udělá expluzi, takže exploze zraní ty kolem a ten kontakt, ale nepíšou... Nepíšou to? Nepíšou, jak je to kolem? Ne, musíte zautočit na tyhle, protože útočí na Kalídu, což není dobrý. Není dobrý taky, že jsme takhle roztahaný, to úplně není ideální. Vy, střelci sem. Vidíte to, jak dokázali zmasakrovat komplet regiment kopíníků, kostlivých, jední noční. Jedni mihltaví běžci. To je masakr, co? To je masakr. Ty pojď sem už. Tady se začínají formovat. Tohle bude těsná bitva, to bude velice těsná bitva. A nejhorší na tom je, víte co ještě? Teď si tak uvědomuju. Že vlastně já budu muset dobývat ještě znova ten hrad. A sakra. A sakra. Pálte na něj, zkuste pálit na něj. Se srocujou, oni se furt srocujou, nesrocujou. Je hrozný. Ne, přestaňte mi útočit. Ne, zautočte na ty mihotaví, ty jsou nejhorší. Tak, vy útočte na ně, ty útoč na ně. Pojď. Tak sakra! Vy se držte zpět. Oni nemají distanční režim, to je škoda. Fuj, to bylo teda něco. Je strašně zajímavý, že ta hra ukazuje stejný jakoby souboj, jo, jako stejnou rovnováhu sil, když my jsme měli útočit na sídlo, opevněné sídlo, a když my jsme měli teďka tuhle bitvu na otevřeném poli. Přitom samozřejmě útok na opevněné sídlo by byl daleko horší a s daleko většíma ztrátama a po tomhle souboji si úplně nejsem jistý, že bychom ho dali. Škoda, že mám jenom jedno, tyjo. Pyrrhovo vítězství. To v konečném důsledku možná i skutečně je Pyrrhovo vítězství. Ale byla to aspoň pěkná bitva. A to je hlavní. 224. Wow. Ta jízda totálně pak tam byla rozmetaná, zvláště mám jihotavejma nočníma běžcema. Co se uplatnilo? Mrchožrouti se uplatnili dobře. Když se s nima dobře pracuje, tak se dobře uplatnili. Střelci poměrně taky zapracovali, většině jako někteří. Tohle bylo úplně nepoužitý, rozmetaný. Nehekarští tam teda kosili neskutečným způsobem ty regimenty Skavenů. Bitva dobrá, mohli jsme to, strategicky jsme to mohli zvládnout jinak, mohl jsem opravdu dát ten ústup.
mohl bych si taky třeba teďka klidně jakoby nahrát tu hru a udělat to tak, jak jsem to třeba chtěl udělat, že jo? Nebo respektive tak, jak jsem to měl udělat, dát ústup, respektive zrušit obléhání, vůbec tam nebejt, vrátit se zpátky, spojit se s králem a zůstat takhle. Jo? To by bylo správný, ale tohle to bylo víc cool. Zadej, jaký za to dostaneme odměny. Malý, podle tisícovku jenom. Zkušenosti by mohly být, ale malý zase. Hrozný, proč je to tak malý? Tak o kolik regimentů jsme přišli? Tohle jsme přišli, to mě mrzí, ty rytíři nekropole. S tím jsem počítal. S tím jsem taky nějak počítal, s tím jsem nepočítal úplně, ale nevadí, dobře. A on nepřišel o tolik regimentů. Pro nás to bylo teda spíš prohra, než výhra v konečném důsledku. Doplníme o 15% a rychlost doplňování bude taky vyšší. Tak a my budeme muset se stáhnout a zapomenout tak víceméně na... A nebo ne, můžeme zautočit tím, můžeme zautočit králem, ten by to mohl zvládnout, i když nemá úplně silný regimenty, má jich hodně. Což by to doplnění armády nebude úplně meč moci, neúspěch. Ajx, sakra, se to nezdařilo. Jsem ani nevěděl, že takovou misi mám. Dobře, my každopádně budeme rušit obléhání. Co ty máš? Ty změní postavení především jako poprvé. Kolik má? 19. Nemá žádné střelce. Ale armáda je trošku blbá v rámci té obrany toho sídla. Víte, co my to můžeme udělat? Jednoduše, my je prohodíme. On bude obléhat a ona si bude lízat rány z toho. Ještě v rychlosti to uděláme. Zrušíme obléhání. Tak. Já to víš, že se samozřejmě usmívá. Tak, ty si tady dáš... To je tohle? Jo. We lurk. A dáme to takhle. To snad na nás utočit nebude, ale jak říkám, známe Warhammer 2, jak je v tomhle prazvláštní. Tohle mě štve, doufám, že to stihneme, než tady bude. Ona stejně vznikne spoura, že jo? Počkej, strážci jihu a tohle je co? Tohle je strážci času. OK, to je zase úplně jiná provincie. Kolik on má sídel? To já nevidím, co? Kolik on má sídel? 4 sídla, vidím, kolik má sídel, dobře. To je jaká další válka s nima. No každopádně to necháme zase na někdy jindy, protože pro dnešek je to všechno a já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Warhammer 2 a z našeho Let's Play za Skaveny a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.